Udělejte všechno, co vám řekne. Jakým způsobem tohleto slovo přijmeme do svého života na dnešní pouť a na pouť životem vůbec? Chtěl bych připomenout několik věcí. Jsme tady na Mariánském poutním místě a myslím, že v těchto dnech pociťujeme tu ruku Panny Marie nad sebou, včetně počasí. První věc, která vyplývá z tohoto slova, je, že Maria vidí. Maria vidí, co potřebujeme a proč vidí. Co myslíte, proč vidí? Řekne mi to někdo? Proč? Tak já bych zkusil odpovědět. Maria vidí, protože miluje. Exupéry říká krásnou větu, nejlépe vidíme srdcem. Do největší hloubky vidí ten, kdo miluje. A Maria je matka. To je to nejtypičtější, co o ní můžeme říct. Že Maria je matka, matka, která miluje a proto vidí, co potřebují její děti. Takže mějme jistotu, že Maria vidí každého z nás v Bohu. Ví, jak se jmenujeme. My jsme každý její syn nebo její dcera. Tohle to je obrovská zkušenost církve. Proto vyrostly tisíce poutních míst Panny Marie. Protože lidi to zakusili, že to je pravda. Tak to je to první. Maria vidí. A vidí i mě. Vidí můj život. A vidí tebe a vidí, co potřebuješ. To nejsou zbožné řeči, to je Písmo svaté. Dále Maria ukazuje, tady v tomto případě to vidíme, tak bych řekl, skoro klasicky, ona viděla tu potřebu, svěřila ji Kristu a jakoby zdánlivě byla odmítnuta. To nebylo lehké. Ale jaký byl její další postoj? Maria věří a důvěřuje. To je to, co dělá ona a v čem nám je vzorem a kde nás předchází. Další moment. Maria je ta, která ukazuje na Krista. Jestliže opravdu se setkáváme s ní, jestliže máme s ní skutečně vztah, protože jak jsme tady slyšeli třeba i včera od pana biskupa Duky, náboženství nesmí být nějaká ideologie nebo jenom nějaká spekulativní záležitost. Naše víra je vztah, je to vztah ke Kristu, je to vztah k Marii, je to vztah k svatým, je to vztah k andělům, je to vztah k nebi, je to vztah k tomu člověku vedle mě, je to vztah tady ke každému z vás. Je to osobní, srdečný, nádherný, hluboký vztah. Tak to má být. Někdy to tak není, často to tak není, ale je třeba k tomu směřovat. Maria byla ta, která žila v tomto láskyplném vztahu a proto viděla. A je ta, která tedy ukazuje na Krista. Dále, co z toho ještě vyplývá, z toho slova? Maria je ta, která se přimlouvá. Je nazývána prosící všemohoucnost. Ježíši nic neodmítne. A je tam ještě jedna zajímavá věc. Co pak Pán Ježíš míň miluje než Maria? Co pak to neviděl? Určitě ano, on je láska sama, ale on ji chtěl použít. A chce Marii dát to místo jako svojí mamince, které má. A tak je to i s námi. Bůh by mohl vyřešit všechny věci sám, ale on nás chce potřebovat. Rozumíte? On tě potřebuje, protože tě miluje a protože tě chce potřebovat. A Maria, která je v tomto pokorném postoji jako nic před Bohem, jako nula, jako průzračný křišťál, tak je všemohoucí v Bohu.
dosahuje všeho. A tak to musí, nebo mělo být, by mělo být i s námi. Jestli se podaří být ničím před Bohem, jako ten průzračný křišťál, rozumíte, a to je těžký, to není žádná sranda. To je opravdu celoživotní úkol a moc to neumíme. Ale jestli nám Maria pomůže, tak s její pomocí to dokážeme. Jestliže budeme průzrační pro Boha, jako ona, tak dokážeme všechno. A dokážeme věci, které nás úplně přesahují. Jako třeba tohleto setkání. Takže, drazí moji přátelé, chlapci a děvčata, mladí lidé, děcka, nebo jak si říkáte, přijměme do srdce tohleto slovo. Vezmeme si Marii jako průvodkyni na cestách. Ať nám pomůže stále více jí podobat. A potom dokážeme úžasné věci, ještě daleko větší, než je ten dnešní den. Amen.